Pane Staňku, můžete nám říci něco o činnosti městské policie v loňském roce? Před pár hodinama jsem dostal sjetinu za celý rok. Je zde kompletně zpracovaná činnost městské policie v Kralupech nad Vltavou. Jenom pro zajímavost bych řekl některé čísla, i když to asi diváky moc nebude zajímat. Bylo celkem uloženo 920 blokových pokut na místě zaplacených, což činí cirka asi 160 tisíc. Z těchto pokut je 830 pokut přibližně za přestupky v dopravě. Dále bylo uloženo 230 pokut na místě nezaplacených. Tam je cirka kolem 50 tisíc. Ty pokuty byly buď nezaplaceny a jsou soudně vymáhány, nebo byly zaplaceny složenkou. Byla použita 850krát takzvaná butička. To znamená technický prostředek zabraňující odjezdu vozidla a využili jsme asi 100krát odtahovou službu. Jinak jako zajímavost, během roku jsme 417krát vyhověli Policii České republiky při žádosti o pomoc. Pane místostarosto, a jaké plány máte s městskou policií pro tento rok? No, plány samozřejmě máme dalekosáhlé a na městské strážníky budou kladeny daleko vyšší nároky, než tomu bylo dosud. Čeká nás zřízení útulku pro psy, stavět ho budeme na Hrombabě, náklady na zřízení budou zhruba 200 tisíc korun a náklady na roční provoz dalších 240 tisíc. Dále se zavádí v činnost integrovaný záchranný systém a tam bude postavení městské policie přímo dominantní, protože bude hlavní složkou při havarijních situacích, dopravních kalamitách, živelných pohromách a tak dále a tak dále. Samozřejmě nemáme dosud naplněn plný takzvaný minimální počet strážníků, chybí nám ještě přibrat do služby 3 strážníky. Bohužel už od začátku letošního roku je v kabelové televizi i ve zpravodaji nábor, že přijímáme do řad městské policie uchazeče. Bohužel zatím jsme nenaplnili ten počet. Mluvil jsem o integrovaném záchranném systému a přímo na ten bude navazovat ustavení havarijní komise města, a městská policie bude právě tou složkou, která bude zajišťovat operativní a rychlé zásahy v krizových havarijních situacích, případně požárech nebo jiných nepředvídaných skutečnostech. Nejvíce problémů jsme měli v dopravě, která probíhá městem, v parkování osobních automobilů na místech, která k tomu absolutně nejsou vhodná. To znamená v úzkých ulicích, tam, kde jsou prostory pro umisťování popelnic na tuhé komunální odpady. Nemůžou tam projíždět vozidla hasičů, ani policie, ani záchranné služby. Proto taková čísla o přestupcích proti dopravnímu značení to městská policie bohužel musí řešit a tady bych poprosil všechny řidiče a majitele osobních automobilů, aby skutečně parkovali jenom tam, aby nebránili v průjezdu vozidel, která v nějakém systému zachraňují zdraví, majetek či životy občanů. Pokud jde o fungování městské policie, měli jsme začátkem měsíce prosince setkání 5 velitelů městských policií, Mělníka, Neratovic, Slaného, Kladna a naší Kralupské. Sbírali jsme navzájem zkušenosti, domluvili jsme se, že budeme navzájem propojeni jednotným modemem, abychom získávali rychlé a čerstvé informace o hledaných osobách, případně o ztrátách na majetku nebo výskytu trestné činnosti anebo přestupování veřejného pořádku. Další problém, který trvá, jsou to černé skládky.
Tam bohužel přesto, že jsme zřídili komisi, pověřili pana doktora Křikavu koordinací skupiny přísežné stráže rybářů, přísežné stráže mysliveckého svazu, městské policie a policie České republiky. Přes veškeré úsilí se nepodařilo odchytit nikoho, kdo tyto černé skládky svévolně zakládá. Pouze v jednom případě, kdy strážníci našli na takto založené skládce, myslím, že nějaké dokumenty, podle kterých se vypátralo, kdo byl původcem té skládky. Postižená byla předvolána, na své náklady odvezla skládku, kterou zřídila, ale jinak černé skládky vznikají dál. Pokusíme se to vyřešit větším množstvím velkokapacitních kontejnerů, které budeme umísťovat na frekventovaných obydlených místech a častějším svozem komunálního odpadu. Úkoly policie budou neustále, městské policie budou neustále náročnější vzhledem k tomu, že začne fungovat integrovaný záchranný systém, začne fungovat havarijní komise města a všichni občané vědí, že dominantou letošního roku bude výstavba lávky pro pěší a cyklisty, která je nesmírně důležitá pro město Kralupy, protože následná rekonstrukce mostu Masarykova přes Vltavu může být zahájena jenom tehdy, až bude lávka pro pěší a cyklisty v provozu. V provozu proto, že přes ní budou moci jezdit i vozidla záchranné služby, případně v nutných případech i vozidla policie či sanity. Jinak doprava automobilů přes tuto lávku bude vyloučena. Fungovat to musí, protože nezbytné spojení právě pro tyto akce musí být zachováno, protože oprava Masarykova mostu bude takového charakteru, že je vyloučena jakákoliv doprava. To je, myslím, jenom zhruba počet úkolů, které bude strážníky městské policie čekat. Znovu říkám, že je potřeba pochopení občanů a domnívám se, že během tohoto období konečně občané pochopí, že městská policie tu není proto, aby činila perzekuce a jenom postihovala, měla by tu být prostě proto, aby chránila veřejný pořádek, majetek a bezpečnost občanů. To je náš cíl a domnívám se, že postupnými kroky tento záměr naplňujeme.